přátelé, nedávno u nás doma, jo? Žena povídá, jdu ke kadeřníkovi, říkám, do pytle, kolik zase? No tak nebuď škrtné, dáš mi 2 nebo 3 litry. Já mám 2 nebo 3 litry, to je nějak moc, ne, ke kadeřníkovi, co ti všechno bude stříhat? A ona povídá, kamaráde, kadeřník nic nestřihá, víš, ten modeluje účes. Jsem jí navrh, že ji můžu taky zmodelovat. Případně ji zmalovat. Tak jako vnitřně, víš, nahlas jsem nic neřek, jo, šáhnul jsem pro peněženku, dal jsem jí 3 litry. A povídám, ale stejně ti mi to přijde moc, jako jo, kadeřník 3 litry. Byl jsi někdy u kadeřníka? Zvýšila na mě manželka hlas takovým způsobem, jo, že kladívka v uších mi do těch bubínků začaly mlátit tak silně, že mi vibrovaly oči. Já jsem říkal, no pochopitelně jsem byl u kadeřníka mockrát, jako chlapec. Ať už tam nechodím. Už nechci. A to je vidět, povídá manželka. Kdyby si to znal, jak to chodí, tak asi kadeřník dostane litr, ne? Pak ještě s Blankou jdeme po nákupech, sedneme si na kafíčko. Když teď o tom tak přemýšlím, hele, ty 3 litry nebudou stačit. No to už jsem neprotestoval vůbec, jo. Vytáhnul jsem z peněženky další litr, doprovodil jsem manželku ke dveřím, políbil jsem jí na bundu a... Poslal jsem jí rovnou ze dveří, jo. Ale jak odešla, tak jsem si říkal, taková filozofická otázka, jo, za co my všichni vlastně utrácíme, že jo? Za co my lidi a za co oni ženský utrácej? A tak protože mám zemědělskou střední technickou školu, tak na to jdu vědecky, jak jsem si sednul, udělal jsem si 2 takové tabulky, statistický, tomu jsem si otevřel pivo a napsal jsem si na 1 tabulku voni, teda jako ženský, na 2 my chlapi. A hned jsem začal psát, jo, napsal jsem voni šminky, my pivo, voni kadeřník, my pivo, voni botičky, my pivo. Oni blůzičky, my pivo, jo? Také jsem pokračoval asi 6 hodin. Protože jsem tam potřebovali psat logicky všechno, že jo, co kupujeme. U toho jsem udělal asi 7 piv. Potom jsem to podtrh všechno, sečet, vydělil, vyprůměroval. No, známe všichni, že jo, jak se to počítá. A vyšel mi výsledek, jo? To si zapište, jestli chcete vědět, za co utrácíme. Oni v průměru pičoviny. A my pivo. Děkuju.